Foto tu Hazi. Ti crao. Tak já možná půjdu za tebe a hned jak odstartuješ, tak poběžím taky. Chceš to podržet nebo v pohodě? Jo. Já tě srovnám. Nebo srovnáš, jo? Pohodě. A to snad nějak zvednu. Dobrý.
to tu hází. Ty krávo. Takových 800-900 tagel. To točím. Pepa. Můj první velký termický led, ty vole! Thank you.
kostel. Trošku rozmlácený. Natoč mě to! Vzhledem k tomu, že jsem dal takový poloviční svůb, nabral jsem docela rychlost a byl jsem ještě vysoko, tak šel jsem do speedu, abych přeletěl tuhle tu ohradu, ona nebyla zase tak dlouhá. A dopadlo to takhle, že vlastně úplně na konci jsem měl možnost nabrzdit, přizvednout se o ten metr dva a překonat ohradník. Sice jsem přistál na nohy, ale v dost velké rychlosti a fouklo mi do zad. Přeletěl jsem ohradník, tady jsem si nabrzdil, přeletěl jsem ten ohradník, upadl jsem na nohy, ale bohužel mi fouklo do zad, takže jsem v dost velké rychlosti prostě spadnul. Padák šel přede mě, ale dobrý, nic se nestalo. V podstatě tak, jak jsem to plánoval. Nadšení bylo velké.